Americkou firmu Canal Street jsme přidali na stránku vlastně teprve minulý týden, když ona už je v nabídce našeho dodavatele delší dobu a vždycky ty nože táhly pozornost, aspoň moji, protože jednak je to americká výroba, jednak často používaná ocel D2 a leštění, to já miluju, v kombinaci se dřevem, to je nádhera. Je tam vyšší cena, to je samozřejmě daň za tu americkou výrobu a za použitý materiály a za to zpracování. Krásný lovecký nůž s takovým zajímavým clip pointem, jestli se to tak dá ještě vůbec nazvat jako clip point. A překrásnou kombinací toho tý leštěný oceli a nevím, jestli dubovýho nebo ořechovýho dřeva. Velkou devizou je právě ta ocel D2, použitá na ocel, na čepel, pardon. Zajímavý úchop, pro moji ruku aspoň. Mě trošku přepadává malíček, ale není to nepříjemný. Mě řekl spíš naopak, protože se ten nůž tak jakoby opře. A jak jinak než toucový pouzdro k loveckému noži, nějaká odzrušňovací dírka.